5000 euro, ty králo. 8000 euro. Balenciaga, to je pro špiňáky. No, to ne, tohle je nevkusný, to Gucci, to je hodně špiňácky, no. Dokázal bych si, přátelé, vyrobit nějaký svoje doutníky. Přátelé, jsem tady v ráji. Tohle mám na pokoji, přátelé. Kouřím topku. Přátelé, tak sedíme tady v lobby, jo, se ženou. Mají to tady fakt pěkný, že? Ukážu vám to, jo. Flašku jsem si tady objednal. Koukejte na ten strop. No a tam vzadu prodávají doutníky a tam je doutníkový klub a tam za chvíli přijdem. To natočíme, že? Přátelé, tak jsem tady v ráji, jo. Jste v hotelu, venku je strašná zima a vy si tady pokuřujete, strašně příjemný tady, je to tady hezky odvětrávaný, takže to nesmrdí, jo, nesmrdí. A koukejte, s kým jsem tady, jo, mám doutníka, mám tady ženu, jo, ukážu vám, jaký tady jsou doutníky, jo. Venku si tam můžete vybrat, ale tady jsou limitky, jo, koukejte. Mhm, ty vole, ty ceny. Jak je dražený, ty kokos. No, ono to není drahý, jenom vydělává málo. Jo, tak to je, jo, tohle je dobrý, Arturo Fluente za 500, to je dobrý. Hele, a koukej, jo, ta kohyba, jo, sleduj, kolik stojí, jo. Tohle mám na pokoji, přátelé, tohle mám, přesně, tady ten kus. Ty králo. To je dobrý za osmičku, no, tohle, no, to je za osmičku, cca, no. No, tohle je předražiný, tady ta. To je limitka nějaká. Tak pojď, ceny. Není to zas tak přepálený. Přátelé, jsem tady v doutníkovém klubu, jo, v Kempinski. Strašně to miluju, fakt je to krásné. Tohle bych si chtěl otevřít v budoucnu. Nevím, za pár let, nevím. Fakt je to příjemný strašně. Piju tady vínko červené a hlavně tady s mojí ženou. Žena je poprvé se mnou v doutníkovém klubu. Za 7 let, co jsme spolu, tak je poprvé se mnou. A nevadí to, nevadí to. A hlavně to nesmrdí. Přátelé, dávám si brutálního doutníka, brutálního. A má to příběh. Brutální příběh, zbytečně dobrý, jo, a já jsem trošku ožralý, jo. Cypher 3311, jo, má to příběh, já to přečtu. Cypher 3311, jakože Cypher 3311. Neumím číst, ale přečtu. Představujem vám jedinečnou řadu doutníků s názvem Cypher 3311. Jejíž jméno i názvy byto Enigma, Consus, Needle, Lorenz odkazují na tajnou válku vedenou během druhé světové války číslo 3311. Bylo číslem zajatce Jeremyho dědečka Erb, který se tato řada značená replikuje jeden z jeho dědečkových vojenských vyšívaných obrázků z váleční období. Vybarané směsi tabáku a obrazy na obalech obsahují skryté zprávy, které mohou být odhaleny kuřákem. Exotické tabáky použité v vitolách řady Cypher 3311 jsou vzácné a drahé, což vytváří zcela unikátní směs, která vyžaduje zraní poté, co je doutník vyroben. Každý doutník bude na svém krabici jasně uvádět rok výroby. Každý z 4 doutníků bude vyráběn v maximálním počtu 4000 kusů. To přetočíš, jo, kameramane. Když se budu sekat, tak to přetočíš, jakože umím číst, jo. A tohle, jo, lásko, koukej, jo. Procento z každého prodeje doutníku bude věnován Červenému kříži, jehož neúnavná práce pokračuje v tlumení lidského utrpení po celém světě. S řadou Cypher 3311 nejenže okouzlíte své smysly, ale i přispějete k humanitární pomoci prostředním symbolického gesta. Přátelé, 6800 korun za 8 kusů. To je brutalita. Jako. To, že jako na tohle už je hodně kvalitní. Myslím si, že to je Dominikánská republika nebo Nicaragua. Double Corona, náplň nezveřejněno, vázací list nezveřejněno, to si až srandu. Oni nezveřejňují listy. Krycí list Ekvádor, délka 17 cm. Proč se to jmenuje Enigma? Protože to je ten přístroj, ne Enigma. To jste viděli ten film. Doba kouření je 60 až 75 minut. Chuť, tak med, mandle, hořká čokoláda. Počkej. Cítím
trochu med s mandlí. Je to výborný, hořká čokoláda, přátelé. Celá krabice stojí 6800. 6800 děleno 8. Tenhle je hodně prémiový. Nákupy do doutník je hodně prémiový, hodně kvalitní. Takže kouřím topku, ale dokázal bych si, přátelé, vyrobit jako merch nějaký svoje doutníky. No, že bych tam namíchal svoje chutě, lásko, co by mě chutnalo, nevím. Co bys si tam přidala ty za vůni? Mně voní vanilka, zemina, jakože hlína, jo, zemina s vanilkou, trošku hořký, sladký to musí být trošku. Vanilka, zemina a pepř, to mi voní. Já bych pro vás pak potom, ale ne pro děti, protože mě nesledují děti, přátelé, to já jsem zjistil, jo. Nesledují mě 13-letý děti, ale děti, nekuřte, ale sledují mě dospělí lidi, takže bych chtěl pro vás vytvořit nějaký jako speciální doutníky. Takže tak, přátelé, jsem tady jak v ráji, jo. Koukejte, jo. Tady je doutníkový klub, tady si zakouříte, tady tuhle flašku ještě vezmu na pokoj. Jsem tady sám a koukejte, ne, tady jsou zapalovače, elegantní katry na doutníky. Koukej, ne, ty kre. 24 hodin Le Mans, tady máte různý krabice, dupon, lásko, pojď se podívat, takovýhle dárky bych chtěl, potom, ještě jako pro inspiraci, jo. Tady mají doutníky, tam mají fakt kvalitní, tam vzadu, tady jsou Dominikán, Nicaragua, Davidovky, tady jsou celé krabice, oliva, wow, samý limitky, to jsem jednou dobu vykouřil strašně moc, třeba 5 krabic. Rumy moc nejedu, jo, ale tohle je svatý něco, no, asi drahý, no, moc nejedu. Koukej, kohýba, tohle ne, lásko, jo, tohle ne, jo, za 25 tisíc. Ty krav, zapade, ty kokos. No, možná tohle, 007, OK, dobrý, ale co mě jede, lásko, tak tohle se mi moc líbí. Buď tohle, celočerný, anebo tyhle řady, tohle zlato, ideálně tohle v rohu. Katry, tohle mám, tady to mám, to už mám, no, já to se někoušu zubama, no. Ještě jsem zapomněl na tohle, přátelé. Aha. Za 5000 euro, ty král. To dostaneš celou Eiffelovku. No, lásko, takový dárek bych chtěl, nebo tohle, ten modrý set, ty kráso, dva zapalovače. 8000 euro. To je za 170 tisíc. Přátelé, já si myslím, že můj kanál je super motivační. Jo. Já vím, že jako existují jako dražší, lepší věci a nejde o ty prachy, fakt ne, ale mě to strašně motivuje a já si myslím, že ta moje energie, co přenáším do těchto videí, musí taky být brutální, jo. Teď jsem jako žralej, ale vás to musí jako hnát. Mě to teda motivuje, já když tyhle věci vidím, tak si říkám, ne, že musím vydělat, abych si to koupil, ale co mám pro to udělat, jo? Abych viděl víc, abych měl větší svobodu, koupil si, co si budu přát a tak, jo. Fakt dobrý. A tohle, jo, donesli nám, já jsem musel speciálně zavolat, aby mi přinesli jako více šamponu, ale nevzal jsem si zubní kartáček, jo. A počkej, musel jsem si zavolat. OK, thank you. Oni to dělají schválně, oni to schovávají a až ti to bude chybět, tak si musí zavolat. Zubní kartáček, na to jsem zapomněl. A čekal jsem, že to budou mít, jo, špiňáci. No, tak asi fakt zapomněli. Takže na 5hvězdičkový hotel byste měli očekávat, že tam bude jako zubní kartáček, no. A dali málo šamponu, ty vole. Málo šamponu, já jsem si musel zavolat. Co to je, no? Ty sprcháč, šampon. No, to si dám na prdel. Dneska se namažu, brutálně se namažu. Přátelé, nevzal jsem žádný svůj šampon, takže očekávám, že se brutálně dneska namažu. To možná dali, ty vole. Přátelé, nejvíc, že otevřete dveře a jste tady hnedka na ulici, jo. Maximilianus. A je to něco jakoby pařížská. Tady naproti máte hnedka Cartier, že jo. A jsou tady obchody, no. Třeba pařížská má tak dvě uličky. Jo, tady je to fakt obrovský. Jdeme nakupovat, no. No, to ne. Tohle je nevkusný, to Gucci. To je hodně špiňácký, no. No, obchody tady jsou, no. A obrovský. To jsem fakt nevěděl, jo. No, Balenciaga, to je pro špiňáky. No, říkám, že to je pro špiňáky. Jo, tam je ten hotel. A vyjdete a máte tuhle ulici, no. No, tady už asi ne. Tady máš Rolexky. Patek Filip, tam bychom se mohli podívat. Přátelé, tohle je asi radnice. Mhm.
Fakt pěkný. Myslíš si, že by mi slušel nějaký klobouky, lásko, na hlavu? Co? Ne? Máš velkou hlavu. Já mám velkou hlavu, to by mi neslušelo. To je pravda, lásko. Ale oni tady ukazují ceny. Koliko je dámský patek, Filip, ne? Nic moc, že? Tak jakože nechceš, aby někdo poznal, že máš pateky. To je za dvojku, no. Jako jo. Krásný to tady je, no. Jsou tady pěkný kousky. Přátelé, jo, jsme v patek, jo. Čekáme na kafe, koukejte, jo. Na ladies hodinky, jo. Tak krásný. Takový decentní hodně. Jen tak někdo nepozná, že máš pateky. To je špiňácký rolády, lásko. Je to pozná každý. No, ono je to fakt pěkný, no, akorát já nic nevím o těchto budovách, lásko, o historii a tak, no. Jsem jako průvodce. Průvodce, že? Strašně by se mi líbilo, kdybych třeba na tyhle kanály dávali nějaký, jakoby, hodnoty, jo. Něco, když už cestujem, tak něco, abych o tom aspoň řekl. Akorát největší pruser je, že nic nevím. A mohl bych si o tom něco jako zjistit a potom vám to jako zpětně jako přečíst, ale na to nemám čas. Takže sorry, přátelé. Travel vlogy zatím ne, ale jinak koukej, lásko, koukej. Tam je park obrovský, tam. Obrovský park, ty kokos. Obrovský, to je fakt pěkný, tyhle. No, hele, Maybach tady. Už jsme tady v té ulici. Chceš se podívat na Maybach? Tak to půjdeme natočit. No, to je pravda, no tak, ale Maybach koupíme jednoho dne. Jo, ta barva je pěkná, teda musím říct, ty kokos. Co, Maybach obchod, to jsem ještě neviděl nikde. Koukej to kolo, lásko. To je brutální. No, pěkný to tady má. To je elektrický Maybach vlastně. Co? Ano, však, ty vole. Na boři. Nejvíc překvapený jsem z téhle barvy, přátelé. Jsi modrý. Je to kombinovaný. A to kolo je taky pěkný. Přátelé, 11 večer, dosáhl halat, jsem si tady objednal jídlo na pokoj. Jako, vypadá to, že by se to dalo jíst batáty, já miluji batáty. Dávají nějaký malý porce, no. Kaž? No. A tenhle chálec na posteli, jo, to je nejvíc. Doma to nemůžu. Doma ne, tyjo. Doma, když si lehnu jenom v běžným oblečení, tak už je zlo. Ale tady, tyjo, když se nejsem umytej a lehnu si a posel dosanu. Ale koukejte, jo, masivní. Alu tam je. Argentinum, to je pro stříbro. Argentinum nebo amentum? Já jsem fakt blbej, já nic nevím.